Tak Míro, co děláš? Romane, vyplňuji daňový přiznání a snažím se ho poslat mailem. To je celkem brzo. Mám ještě nějakou lhutu? Pokud ji budeš posílat elektronicky, tak ochu až do května. No tak to je paráda. Dobrý den, já vás zdravím, vás přátelé zelenomodrého světa a profilu Realitního týdne. Mým dnešním hostem je Roman Záboj. Ahoj Romane. Ahoj Mído. Téma daně a nemovitosti. Romane, rok 2020, 2021, v tom, co už známe, nebo měli bychom znát, dochází k nějakým úpravám, změnám? Ty změny tady jsou, nejsou nijak dramatický, nicméně všechno vychází z toho loňského roku, kdy došlo z mého hlediska k naprosto úžasnému legislativnímu opatření, a to je určitě již avizované zrušení daně z nemovitých věcí, které v září loňského roku zaznamenalo svůj konec, a to znamená, že i pro ten náš realitní biznis to určitě plusová záležitost. No a to, co se změnilo v tom letošním roce, to znamená toho ledna 2021, tak nám samozřejmě navazuje částečně i tady na opatření týkající se právě toho zrušení, protože samozřejmě naši legislativci neudělají nic jenom tak, takže bylo s tím pár souvisejících úprav, které si samozřejmě dneska připomeneme, tak aby jsme byli v tom aktuálním stavu. No a potom máme tady koronasvinstvo, takže samozřejmě i z pohledu tady těchto věcí nám občas přijde nějaká úleva nebo prodloužení nějakého termínu z ministerstva financí, takže i o tom si řekneme, tak aby i naši kolegové byli v obraze. Na úvod, kdo musí podat daňový přiznání? No, otázkou samozřejmě je, že se musíme podívat na ty daně v nějakém rozdělení. Takže pokud začneme tou daní, kterou v podstatě platí každý, kdo nabyl nemovitost, a to je vlastně daň z nemovitých věcí, neboli obvyklá daň z nemovitosti, tak to daňové přiznání jako takové, nebavíme se teďka o placení, ale musí podat každý, který v loňském roce, v roce 2020, nabyl nějakou nemovitost, anebo tu stávající nemovitost nějakým způsobem upravil. Jo? To znamená, postavil, vyhnal to do štoku, jak se říká, jo, anebo naopak zase odboural část té stavby, čili... To bude plevnější, to bude platit méně daní. Takže musí v podstatě ten aktuální stav formou právě podání toho daňového přiznání popsat, tak aby nám ta potom někdy v květnu to růžová obálka nebo ta růžová složenka přišla a měli jsme obrovskou radost z toho, co budeme platit. Tak zaplať pánu, když přijde jenom růžový formulář a nepřijde obsílka s modrým pruhem, že? Jo, to už je potom horší varianta. Už je jiná barva. To už je jiná barva. V jakém termínu je přiznání tedy nutné podat? No, pokud bychom se na to podívali z pohledu zákona, tak ten termín je do konce ledna. To znamená, že letos by to tak bylo, jo? Takže vycházelo by to na 1. února, protože poslední leden je, myslím, neděle. Takže původně to mělo být 1. února, ale došlo ke změně a právě s ohledem na epidemiologickou situaci a s cílem toho, aby nám prostě klienti nechodili na ty finanční úřady, neradili se a nebyl tam z toho humbuk, tak je to teďka nějakým vyjádřením z ministerstva financí posunuto do 1. dubna letošního roku. Takže i na tohleto přiznání je potřeba, nebo je ještě dost času. Jo? Takže tak to. Ty, kteří požádali o zápis do katastru v roce 2020, ale dojde k němu až v roce 2021. Ty mají termín... Ještě malinko víc času. Jo, protože pokud to bylo takto nastaveno, podáno, zavkladováno letos, tak jsou to 3 měsíce kalendářní od
toho zavkladování. Takže pokud to zavkladování proběhne teďka v lednu, no, tak vlastně až do, máme únor, březen, duben a do posledního dubna, takže je to o měsíc víc než ta posunutá lhůta z toho ministerstva financí. Kam přiznání podáváme? Přiznání podáváme vždycky na místně příslušný finanční úřad, jo? To znamená podle okresu, kde máme tu nemovitost. Takže když dojde k tomu, že jsme v balíku a koupili jsme si za ten loňský rok nemovitost jednu v Praze, druhou v Krkonoších a třetí u nás na Znojemsku, jo, tak musíme hold podat daňové přiznání na každý ten finanční úřad zvlášť. Tady dochází často k omylu, že podávám daňové přiznání podle svého trvalého bydliště. Nikoliv. Jo, je to tak podle toho, kde mám nemovitost. Jo, takže tohle to je potřeba brát v potaz. To je dobrá poznámka. Povinnosti, pokud jste nemovitosti prodali nebo darovali? No tak to je opačná liga, ale tady to není tak složitý, takže my se v podstatě musíme pouze té složenky, co má přijít, zbavit. Ano. Takže tam je to o tom, že podáme oznámení na zase ten místně příslušný finanční úřad, že jsme o nemovitost přišli a že jsme ji prodali, jo, darovali a tak dál, tak aby už nám ta složenka nepřišla. A termín úhrady daně? Termín úhrady daně zůstává bez změny, to znamená tak, jak je stanoven zákonem, a je to do konce května. Takže k žádnému odsunu té, posunutí té lhuty ani s ohledem na COVID v tomto ohledu nedošlo? Tam je v podstatě jenom ta záležitost posunutí toho termínu toho daňového přiznání, jo, ale zůstává do konce května povinnost to zaplatit. Zatím může se samozřejmě stát, pokud by nedej bože se ta situace zhoršovala, že i tady dojde k nějaké změně, ale zatím to není na stole. Je jiný termín podání daně pro lidi s datovou schránkou nebo pro fyzické podání? V obě dvě ty formy mají stejný podání? Je tam to, že pokud jsou domluveni na komunikaci přes datovou schránku, tak v podstatě nedostanou složenku. Jo, takže jim ty informace nebo ty platební podklady přijdou elektronicky do datovky a oni podle toho převodem nebo jinou formou zaplatí. No a ti, co nemají tuto záležitost domluvenou, tak se můžou těšit na ten oranžový lísteček. Dobře, musíme hlídat poštovní schránky, aby tam těch lístečků pak nebylo až moc. Rok 2021. Daň z příjmu při prodeji nemovitosti. Tak, zase maličká změna tady je. Začneme ale trošku ze široka, protože samozřejmě daň z příjmu při prodeji nemovitosti platí prodávající, protože ten obdrží ten příjem. A musíme tady rozlišovat jednoznačně mezi fyzickou a právnickou osobou. Já vždycky, když dělám školení na tohleto téma, tak upozorňuji realitní makléře, v uvozovkách trošičku prosím realitní makléře, aby se nepouštili na ten tenký led těch právnických osob. Čím si učíme především osvobození u fyzických osob, které si společně projdeme tak, jak je jeho aktuální stav. A té variantě u těch právnických osob vždycky říkám s omluvou odkažte na daňového poradce. Jo, protože tam je těch souvislostí a různých věcí daleko víc a nejsou tak jasně definovány jako v případě osvobození té fyzické osoby. Takže to je to rozdělení fyzická a právnická osoba. Navíc jsou tady různé sazby daně. Jo, tak kdy fyzická osoba platí 15, právnická 19%, k tomu se samozřejmě ještě dostaneme. A je tady teda tím pádem u těch fyzických osob určité množství nebo tři takové základní typy osvobození. Jo? Takže první, a to je ta, kde je změna, tak to je to, že jsme všichni byli zvyklí používat nejčastější takzvané pětileté vlastnictví. Jo, takže pětileté vlastnictví, právě když rušili daň z nabytí nemovité věci, tak si prosadili, že u nemovitostí, které neslouží k bydlení, se tato lhůta zvedla dvojnásobně. To znamená, že pokud tam nebydlím v té nemovitosti, tak jsem osvobozen v případě desetiletého vlastnictví. Takže pokud bydlím, tak je pět let? Nikoliv.
A teď to mám, teď jsem to poplat. Mm-hmm. Takže pokud nebydlím v nemovitosti, tak jsem osvobozen pouze za předpokladu, že jsem ji vlastnil 10 let. Jo? Ano. Tak, ale pokud v ní bydlím, tak můžu využít druhou variantu osvobození, a to je podmínka bydlel bezprostředně před prodejem a bydlel tam déle než 2 roky. Ano. Takže když přijde kontrola z finančního úřadu, zazvoní u nejbližší sousedky, zpravidla dopoledne u nějaký Kelišový, ta podá svědectví a buď mě natře, anebo jsem šťastný člověk. Budeš se divit, ale to tak i v praxi někdy funguje. Jo, jsou aktivity opravdu těch finančních úřadů, kdy si nechají třeba doložit nějaké čestné prohlášení souseda tady o téhle té věci, jinak se to pochopitelně dokládá tím klasickým způsobem, protože tam není nutné trvalé bydliště, ano. Ale bydliště. Jo, to znamená, že mám na sebe napsané energie, jo, a tyhle ty záležitosti, anebo jak říkám, to čestné prohlášení souseda, jo, a musím to na vyžádání finančního úřadu takto předložit. Tak vyjádření souseda by bylo asi vděčné téma na nějaký další díl, něco jako historky z natáčení u finančního úřadu. Se vždycky těch občansky aktivních osob teda děsím. Romane, máme tady 3 způsoby osvobození od daně, které to jsou. Takže tou první, a to je ta změna, o které jsem se tady už zmínil, tak je takzvaný časový test, ale zjednodušeně je to doba vlastnictví. To znamená, že u nemovitostí, ve které nebydlím, se vlastně z 5 původních let zvedlo vlastnictví na 10 let pro osvobození. Ale pozor, platí to u nemovitostí, které jsem nabyl po 1.1.2021. Jo, to znamená, to, co vlastním z předchozího období, tam zůstává časový test 5 let pro osvobození, ano. Ale od letošního roku, pokud jo, jsem nabil a prodám, tak už je ten časový test 10 let. A to budu zohledňovat v těch dalších budoucích daňových přiznání. Jo, jo, ano. Jo. Pak je poměrně jednoduchá věc, 2 roky jsem bydlel, bezprostředně před prodejem, čili nikoliv, že jsem tam někdy historicky 2 roky bydlel a teďka jsem bydlel jinde, takhle to zákon neříká, ale bydlel bezprostředně před prodejem po dobu nejméně 2 let. Nic ostatního neřeším, jsem osvobozen. A pak už je to otázka, jak vlastně si finanční úřad řekne, abych prokázal, že jsem tam opravdu bydlel. A ty způsoby jsou poměrně různé, někdy i úsměvné z pohledu toho, jakože budete muset skočit, nechat podepsat čestné prohlášení svého souseda. A pak je otázkou, jaký máte vztahy, jak to dopadne. Pomstychtivá domovní důvěrnice. Jo. Jinak tedy standardně dokládám třeba doklady o úhradě energií v té nemovitosti a tomu finančáku to bude stačit. Přesně tak. Ve většině případů. Tady ty věci jsou poměrně neuchopitelné z pohledu toho, že každý finanční úřad na to má jiný nástroje, vyžaduje nějaký jiný dokumenty a tak dál, takže je to hodně o tom úředníkovi, jak do toho půjde, ale ve většině případů se to prokázat nějakým způsobem musí. No a pak tady máme 3. variantu, která zní trošku složitě a celá řada makléřů, tak jak vlastně se o tom bavím, tuhle tu variantu úplně moc nezná a hlavně ji vůči klientům nevyužívá. A to je ta záležitost, kdy získané prostředky z toho prodeje použiju na uspokojení vlastních bytových potřeb. A tady se na to totiž musíme podívat z několika tí úhlů, kde se často dělá taková ta poradenská chyba od makléřů vůči klientům, kdy prvním předpokladem bezprostředně bydlel. Uh-huh. 14 dní, týden, to je jedno, ale bezprostředně před prodejem bydlel. A tím pádem nám to vymezuje to, kde se dělá častá chyba. Představte si pozemek, stavební prodávám. Ale já jsem na pozemku nemohl bezprostředně bydlet, čili nemůžu tady tu 3. variantu osvobození využít. Jo? Takže mám tady byt, bydlel jsem v něm bezprostředně před prodejem, ale ne 2 roky, nevlastnil jsem ho,
ani 5 let třeba, jo? Takže teď mám jedinou možnost využít právě toho, že tu částku, kterou celou tu částku, za kterou jsem ten byt prodal, proinvestuju do vlastního bydlení. A to je druhá věc, kde se často dělá chyba. Dotazy, můžu za ty peníze koupit byt pro dceru, pro syna? Nemůžu. No, můžu, když si ho nechám napsat na sebe. Jo, to jasně. Ohnu to trošičku. Ale pokud by to bylo opravdu tak, jak má být, regulérně vlastníkem, dcera, syn, nemůžu. A pak je tady otázka toho času. Jo? To se taky jakoby někdy říká různým způsobem, takže ten zákon tady mluví o tom, že dokonce příštího následujícího daňového období, a když to úplně zjednodušíme, tak je to do konce následujícího kalendářního roku. Příklad jednoduchý, letos máme tady 28. To znamená, dojedeme celý letošní rok a máme až do konce následujícího roku, to znamená roku 2022, 31.12. prostor ty peníze celé proinvestovat. Jo? A pak je tam ještě jedna možnost, když jsem rok zpětně koupil nějakou nemovitost pro vlastní bydlení, tak to můžu započíst taky. No a poslední problém tady v této tématice je ten pojem to uspokojení bytových potřeb. Takže na to je potřeba se možná v některých případech i podívat přímo do toho příslušného paragrafu v tom zákoně, protože tam je udlaný výčet mnoha různých parametrů, který ten finanční úřad vezme jako uspokojení bytových potřeb, protože samozřejmě nám napadne, koupím si byt, koupím si rodinný dům, koupím si stavbu, zrekonstruuju, to všechno do toho patří, ale jsou tam třeba i doplacení hypotečního úvěru a tak dál, což na první pohled asi nekoresponduje jo, tady s tímhletím pojmem. Takže tady v těchto případech je dobré buď si pročíst tu část toho zákona a podívat se, jestli to tam najdu, anebo si brnknou na finanční úřad a zeptat se přímo tam. Uh-huh. Jaký jsou nejčastější chyby? No, nejčastější chyby neznalost. Neznalost. No, že prostě ten makléř tomuhle nevěnuje pozornost a pak je tady samozřejmě určité nebezpečí, protože my jako realitní profesionálové se dostáváme do jakéhosi znění, nebo musíme už respektovat i občanský zákoník, který mluví o paragrafovaném znění odpovědnost za radu. Jo? A já už si musím být sakramensky jistý, když tomu klientovi 100% řeknu, že bude osvobozen, že tomu tak bude, protože pokud mu potom tou radou, prokazatelnou pochopitelně, způsobím nějakou škodu, tak on ji taky po mně může chtít. Jo? Takže je to trošičku jakoby tenký led a ne každý makléř inklinuje tady k těmhletěm věcem, a zná je, takže asi úplně tou nejčastější chybou je, že má to špatně nastudovaný, anebo si některé souvislosti neuvědomí, protože my jsme se třeba ještě nebavili o další složce osvobození, která se ale týká zase družstevních bytů. Jo? Protože když dojde k převodu vlastnictví, nebo když dojde k převodu družstevních práv a povinností, tak ten člověk to převede za úplatu a samozřejmě získá prachy, tak by je měl taktéž zdanit. A tady máme úlevu, která mluví o tom, že pokud byl členem toho bytového družstva 5 let a déle, tak na něho platí to osvobození. Jo? Takže toto jsou zase prostě ty konkrétní sekvence, které ten makléř by opravdu měl všechny znát a měl by být schopen tomu našemu klientovi dobře poradit. A případně, pokud má nějaké pochybnosti, tak se obrátit na nějakého daňového poradce a skontaktovat s klientem, jo, pokud si nepouštět se do ničeho, určitě si nejsem silný v kramflecích. Jo, protože jsou některé varianty těch realitních obchodů, kde prostě je souběh různých variant, jo, protože může tam ještě být záležitost dědictví, darování a tak dál, do čehož se nechci tady úplně pouštět, jo, i když jako klasické dědictví v přímé řadě se samozřejmě započítává jako do toho vlastnictví a tak dál, ale potom se tím pádem jakoby celá ta situace může stát pro toho klasického makléře, který se tomu nevěnuje, poměrně komplikovanou a je tím pádem lepší se obrátit na odborníka, ať už je to daňový poradce a nebo někdo ve firmě, kdo tady tyhle ty záležitosti zná a poradí mu.
V případě daně z příjmu fyzických osob dochází k nějakým úpravám s rokem 2021? Tak tam v podstatě klasická daň, když už ji budu platit, tak zůstává ve stejné výši, to už je těch zmíněných 15%, tak jak jsem o tom mluvil. A tady je v podstatě si potřeba jenom říct, že asi příklad nejlépe, jo, koupil jsem nemovitost za 1 000 000 korun a po nějakém čase jsem ji prodal za 1,5 milionu, tak samozřejmě těch 15% neplatím z toho 1,5 milionu. Chápu, že někteří by z toho měli radost. Na druhé straně pro nás by to asi nebyla úplně ideální zpráva. Takže pro výpočet té samotné daně se nejprve odečítá pořizovací cena, to znamená ten milion, a už mám daňový základ pouze 500 000. Potom si můžu odečíst všechny prokazatelné náklady. To znamená, jestliže já jsem na té nemovitosti prokazatelně třeba udělal novou koupelnu, novou kuchyň, mám od toho doklady, odečtu. No a třetí složkou, kterou si můžu odečíst, všechny náklady spojené s prodejem. A to znamená i realitní provizi, pokud jsem ji platil. Jo? Takže najednou z 500 tisíc, mám tady 100, 150 a teprve z toho platím 15% daň, co už samozřejmě je daleko přijatelnější varianta. Jo. Takže je potřeba se na to dívat takto. U těch právnických osob, tak jak jsem je tady jenom okrajově zmínil, je to těch 19%, ale tam bych opravdu spíš držel tu variantu toho poradce. No a já jsem ještě zapomněl na jednu důležitou věc, o které se ví opravdu hodně málo. Já si dovolím ještě se vrátit k těm osvobozením, protože je tady jedno ustanovení, a to je to, že pokud jsem prodal nemovitost ve vyšší hodnotě než 5 milionů korun a jsem osvobozen, protože splňuji třeba vlastnictví nebo bydlení a tak dál, tak se musím napráskat na finanční úřad. Jo, to znamená, je tady povinnost pod poměrně velkou sankcí tenhle ten příjem v podstatě oznámit. Jo, takže tohle je věc, na kterou by si i ti makléři, především tady v Praze, tady máte ty nemovitosti všechny drahé, takže tady to asi je poměrně častý jev, aby si opravdu uvědomili, že tenhle ten příjem, byť je osvobozený, tak musí nahlásit. Jinak dostane veselou obálku. No a nemusí to být zrovna malá částka. Romane, co bychom si ještě měli k daním říct? Kde jsou nějaký špeky, které třeba opomíme při své práci realitního profesionála? No možná bychom ještě mohli zmínit u té daně z příjmu to jedno z nejdůležitějších, a to jsou termíny. Ano. A ten úplně klasický termín, tak ten zná asi každý, protože s tím bojujeme jako podnikatelé všichni. Ty už poslal dokonce do daňové přiznání elektronickou formou. Takže pokud podáváme klasickým způsobem, to znamená vyplněný formulář, ať už elektronicky, jakoby v nějaké té šabloně nebo rukou, tak ten termín je 1. dubna. Jo, takže, protože zase nám říká se do konce března, ale nám to padá do té neděle, takže letos to bude 1. dubna. Na apríla. Pak je tam věc, která možná taky není úplně standardně známá, a to je, že pokud budu podávat elektronicky, tak se mi ten termín posouvá a je ten termín do 3. května. A pak mám ještě jednu variantu, která už teda něco stojí ve většině případů, a to je to, že mi to daňové přiznání zpracovává a podává daňový poradce, říká se tomu takzvaný odklad prostřednictvím daňového poradce, a tam se nám ta lhůta posouvá do 30.6. respektive do 1.7. Ale tady už nám trošičku občas ten daňový poradce může zacinkat. Jenom předem finančnímu úřadu oznamuji, že mám pro vypracování daňového přiznání poradce, a tedy mám tu lhůtu delší. Tohle by měl udělat ten daňový poradce. Tohle dělá daňový poradce. Jo, že by měl oznámit, že tady právě o tuto věc se stará. Jo? Takže to jsou ty tři termíny, které bychom zase určitě měli znát. No a asi úplně poslední věc, která se nám teďka objevila opět ještě v souvislosti s daní a s těmi změnami od 1. ledna letošního roku, tak se týká
změny limitu při odpočtu úroku. Jo, to znamená, ten limit stávající byl 300 000 korun a změnil se na poloviční částku, ale zase to platí u věcí, které se vlastně nějakým způsobem tady pořizují až od letošního roku. Takže ti, co už mají vyřízenou hypotéku, už jim normálně valí, včetně refinancování, pořád jedou s odpočtem 300 000, ti, co budou pořizovat v letošním roce, tak už budou mít ten odpočet snížený. A tím jsme v podstatě vyčerpali jakoby takové ty úplně nejmarkantnější změny. Jo, protože asi nebudeme zacházet do úplného detailu a ani si úplně v té praxi realitní nemyslím, že nad rámec tady těchto základních informací je nutné jít. Romane, já ti mockrát děkuji za věnovaný čas našemu dílu realitního týdne a vysílání zelenomodrého světa. Určitě se s Romanem budeme mít možnost setkat na jednom z jeho školení, ty pravidelně školíš v rámci RVI, a že jsme se domluvili, že až nám okolnosti umožní, tak se setkáme i v rámci realitního týdne. Mm-hmm. Velmi rádi, protože to je téma, který je poměrně pro nás žádaný, potřebný, kde se můžeme dopustit celý řady chyb, který nás později také mohou stát. A těch informací není nikdy dost, a nikdy dost není ani kvalitního zdroje informace. Vážení přátelé, já jsem začal zvesela tady, a teď mi tedy moc veselo není. A musím se jít teď nad sebou zamyslet. Romane, ještě jednou děkuji vám a sledujte další díly našeho vysílání. Krásný den. Já děkuji za pozvání a mějte se hezky. Mějte se. Krásně.